Tak přeji hezký den, dneska si ukážeme v programu VMware jak a Windows Server 2003. Máme tady dva systémy spuštěné najednou a jak nastavit vzájemné sdílení. Tak obě sítě musí pracovat ve stejné podsítí, což znamená konečná adresa web podobné, co znamená, že to určuje IP adresu počítače DNS serveru, je adresa tohoto serveru. Se budeme zabývat, tak jak jsme tomu došli. Tak, otevřeli jsme si setting, control panel a tady máme network connect, tak jsme dali vlastnosti vlastně a otevřeme starý a tady jsme to nastavili pevně, tady ty adresy. Tak, OK. Vidíte, tento počítač, jde vidět, jsou tam je sdílená složka dokumenty, kde jsme tady nastavili sdílení. Tady vidíte tu ruku, je to sdílené. Tady se co se vyplo. Takže Apple. Dokumenty jsou sdílené. Vidíme, píšeme, ale používáme anglickou klávesnici. XFE. Zkusíme, jestli to funguje i tady. Takže tento dokument. Počítač sítí vidíte. Server A. Tak. Tak, už nám to tady funguje. Už tento počítač vidíme a můžeme se do něho dostat do sdílených. Tady ten počítač tak jde vidět. Ještě jsem chtěl ukázat, jo, Ačko, Bčko, ano. To jsou ty počítače, které by měly vidět. Ještě jsem chtěl ukázat nastavení, které je potřeba udělat v tím samotným programu. Takže si ten program otevřem. Jo, tam nějaký menší problém.
Tady si to otevřeme. Tak, network adapter. Dobré mít tady toto zadržené u obou operačních systémů, aby vám to všecko fungovalo. Takže to je vlastně všechny ty podmínky, co je potřeba pro sdílení obou virtuálních strojů. Tak vám děkuji za vaši pozornost a těším se na vás u dalšího videa.